Emo, honem, pospěš si. Tak to, dráha už je konečně volná. Ještě si ze mě dělej telegraci. Vidíš, vidíš. Trest boží. Za hříchy následuje zápěti. Pamatuj na 11. přikázání. Nezapřeš nikdy ženy své. Sice běda, běda. Běda! Fuj, to se celé. Holka má hlas jako Pavarotti. A nyní bys měl velmi zapotřebí, aby se objevily tři dámy a zažehnali hada, který tě hrozí pohled. Ale zanecháme nebohého Tamina a první dáma odchází. A druhá tež. Sip. Zachráněn. V celém domě není jediná ženská. Zámek je přece porouchán. Dříve jsem nemohl otevřít, teď zase nemohu zavřít. Musíte někoho postavit ke dveři. Jo, milost paní šla pryč. A byla nějak náramně veselá. Něco vás kázala. Ale nemá to hlavu ani patu. Sousede, nejsem náhodou začerněn? No, proč byste byl začerněn? No, vaše paní říkala něco o nějaké kouzelné flautě. A že prý jsem ten mouření. To jsem blázen. On se tomu směje, když se mu žena zblázní. Půjdu ke kulaté bábě. Jen je ráda, možná už čeká. Jezvěřte. Mám se zeptat, mají páni přijít sem, anebo? Všechno sem, Vojtěchu. Všechno sem. Běžte do kuchyně, je tam již připravena malá snídaně. Snídaně, to je to pravé. Všichni mají hlad a já k tomu mám ještě žízeň. Já taky. Toho Vojtěcha mi seslalo samo nebe. Ema bude již na nádraží, rodičům to také nějak vysvětlí a tak všechno klape, jak má. To byla báječná myšlenka poslat k mamince. Smooth.